Tak já jsem Luisa Holub, loni jsem měl dejáčky z dovolené, to byl ten Facebook, Google a spol. A letos jsem chtěl trochu jiný téma, pak jsme byli na dovolený. A tak jsem si říkal, že nemám komu to promítat, ty dejáčky z dovolený. Takže dejáčky z dovolený dvě. A protože já mám děti a zaujalo mě, že spousta ajťáků jezdí a nomádí, tak jsem si říkal, to je zajímavý téma, protože jsem se pokusil nějakým způsobem nomádit s těma dětma. A byli jsme na Korzice. No, digitální nomádi, to je věc, která možná tady byla už dlouho, ale nebyla digitální, protože vlastně k tomu je potřeba internet, abyste mohli cestovat a pracovat, tak potřebujete dobrý připojení, potřebujete být v místech, kde se dá pracovat. A to tady třeba před 20 lety nebylo, nebo respektive nebylo to ve zemích, kam byste chtěli jezdit. Když se ptáte Google na digitální nomády, tak vám vypadnou takovýhle obrázky. Jsou tam většinou slečny na pláži, sluné pláži s notebookem, spokojené. Tak jsem si říkal, to bude fajn, na to, tohle musíme vyzkoušet s těma dětma. A tak, protože jsem dělal nějaký research, tak jsem prvně zjišťoval, jak nomádí generace Y. To je vlastně generace, to se narodili od roku 85 do roku 2000, se to tak asi tak řadí. Jsou často bezdětní, kolem 30 let do 30 let. A jedním z nich je vlastně Jirka Penzeš, který takhle má i o nomádění povídání, tak jsem ho zpovídal. A on to rozděluje na dvě části. Ta jedna je lokální, kdy chodí, on je na kafička, takže rád kavárny, bere to jako zpestření prostředí, že není každý den v kanceláři, že vlastně není tam ten stereotyp, může si vybírat prostředí a ochutnávat různé kávy a dávat na Instagram fotky různých káv nebo různých instalací káv a tak. Ale vidí tam výhodu v tom, že vlastně to prostředí přináší nějakou novou inspiraci. Když si domluví schůzku v kavárně, tak často tam netrvá tak dlouho, protože nechcem blokovat ten stůl, takže se urychlí nějakým způsobem. Ale nicméně v roce 2016 na podzim podnikli, tuším, že pětitýdenní nomádskou akci na Filipínách, kde se sebrali jako tým Stop Monks. A v různých konstelacích, on tam byl teda celou dobu, ale různí lidi přijížděli, odjížděli, se tam pokoušeli pracovat. A on k tomu měl vlastně asi základní poznámku, že když jedeme nomádit, tak tam chceme pracovat. A tak je důležitý jednak být domluvený s týmem v Čechách, aby to fungovalo, mít tásky, které nejsou nějaký hořící, třeba dělat na startupu a jet nomádit, to jako není asi typická akce, takže on dělal, myslím, jako aplikaci pro Českou spořitelnu v té době. A ten tým vlastně nevadilo, že byl docela nadšený z toho, že vlastně Filipíny jsou posunutý, takže oni si šli ráno k moři, no a odpoledne vlastně začali pracovat v době, kdy český tým začal pracovat. Takže protože jsou zvyklí na to, že dělají lidi distančně, tak nebylo, dá se říct, poznat, že ten člověk dělá z druhé půlky planety. A myslím, že to utužilo ten tým. Co mě tam zaujalo, je řešení situace, kdy jste živnostníci nebo freelanceri, tak je to jedno, to si můžete jezdit s baťuškáři, s notebookem po celém světě, ale když jste zaměstnanci, tak ta firma vlastně za vás ručí správně podle zákoníku práce, snad nekecám, vy můžete dělat buď v sídle firmy, nebo doma, to už dneska tak jde, ale když děláte někde jinde, tak vlastně ta firma za vás ručí a tam pojištění a všechno tohle. Pokud jste v zahraničí, tak by vám měla platit diety. Pokud je tomu ta firma nakloněná, tak se to dá domluvit tím, že jako jedu na dovolenou, pak ji zruším. Nějakým způsobem se to dá, ale říkám, není to můj případ, protože nejsem zaměstnanec. Tak. To je generace Y. No, tak to se mi jako samozřejmě líbilo, ale já přece jenom jsem z generace X, která se narodila, to jsem si právě říkal, to je důvod, proč jsem to vytahl, že po loňské zkušenosti jsem si uvědomil, že tady jsou většina lidi z generace 1970 až 1985. Generace Y jsou vlastně Husákovi děti. My jsme poslouchali písně mužů z generace 2. V, kteří nám zpívali, že máme žít non-stop. Ale ve své podstatě jsme byli zavřený v malé republice a nemohli jsme ven. To dětství bylo pro nás krásné, běhli jsme po sídlišti, ale vůbec jsme nevěděli, co je tam venku. No, a tak přiznám, že to pro mě byla docela jako zásadní zkušenost, že když jsem vyjel poprvé do zahraničí, asi v roce 2003 na delší dobu, asi na rok, tak to byl vlastně pro mě šok. Setkával jsem se tam s lidma,
kteří třeba byli z Lichtenštejnska a oni ve Švýcarsku jsem 3 měsíce dělal a oni byli překvapení, jakože já na to tak koukám tak vyjeveně, že jako jsem teďka vyjel, protože pro ně není, jako pro ně Evropa je ta zóna, kde se pohybujou a já protože mám 4 děti, tak jsem říkal, že nechci, nebo byl bych rád, kdybych jim podobný zážitek nebo vnímání světa taky umožnil. No, základní konstelace, 4 děti, věk 10, 10, 8, 4 a zkoušeli jsme zatím menší cesty, třeba do Londýna a nikdy to nebylo s tím, že by se tam pracovalo nějak moc. Takhle, ta situace, kterou ajťáci často mají, nebo respektive mám já, je výhodná v tom, že pokud máte projekt, který jakoby na vás může dočasně po dobu krátký dovolený nestát, máte tásky, jste placený od hodiny, máte tásky, na kterých můžete dělat nějaký buffer a jste relativně nezávislí na týmu, tak se dá cestovat vlastně i na krátkou dovolenou, kde vy si řeknete, no tak po večerech zkusím dělat, ale jedu někam, kde jsem nikdy nebyl a nevím, jak to tam bude vypadat. A tuhle zkušenosti z posledních let mám, že vlastně byl jsem příjemně překvapený, že i na té horské chatě večer, když prostě to stichlo, tak 2-3 hodinky večer člověk dělal a vlastně po tom výpadech v tom příjmu nebyl tak veliký, dá se říct, ta dovolená se zaplatila a já jsem si připadal hrozně jako skvěle, že jsem si jednak odpočnul, ale zároveň to nebyl nějaký, neměl nějaký výrazný vliv na domácí rozpočet. No a ta cesta na Korziku byla větší v tom, že jsme jeli na 14 dní a jeli jsme v září, což už byla doba, kdy ty 3-4 děti jsou školou povinný a museli jsme vlastně to domluvit ve škole a bylo to tím způsobem jiný a byla to vlastně 14 dní, tak dlouho jsme ještě nikdy nejeli. Takže už jsem začal zjišťovat, jak by se dalo pracovat na Korzice. No, tak vybaven tou představou z internetu o práci na pláži, jsem si říkal, když jsme vyrazili jeden z prvních dnů na pláž, tak jsem říkal, vemu si ten notebook, vemu si ten foťák, vemu všechno. A teď jsem tak spokojeně, a my jsme šli k té pláži, to bylo asi 2 kilometry a cestou byla taková, no brodila se tam taková říčka. A já najednou tak si to fotím a synáčka si fotím a teď jsem si uvědomil, teď on má na sobě ten můj notebook, má na sobě ten můj foťák, a vlastně má veškeré to moje vybavení, které potřebuji třeba k práci. On, který je jako nejméně zodpovědný článek celý ty naší family. Takže když, to jsem si uvědomil v době, kdy už ten foťák byl ve vodě lehce, tak jsem jako zastavil, říkám, ani se ne, jako nesmí se pohnout, protože už jsem viděl, jak spadne. No, takže jako s tou pláží, to je asi základní poznatek, na pláži se fakt dělat nedá. Ten písek, jednak sůl je mrcha, sluníčko, to prostě, ten se vám rozpálí displej. Já jsem ho ani nevytáhnul, ten notebook, ale tahle zkušenost tam byla taky. A prostě nejde to, ani to nechcete. Takže pokud takhle jedete někam, tak se to musí jako jednoznačně oddělit doba, kdy pracujete a kdy nepracujete. A já výrazně zrychlu. Takhle tam vypadají pláže v září, plný důchodců, ale prázdný, poloprázdný, takže velmi příjemný. Důležitý je zázemí, měli jsme tam přes Airbnb 2 byty, asi po 3 nocích, takže vlastně to byla ideální doba a tam se právě dalo pracovat. Pokud chcete pracovat, potřebujete mít zázemí, potřebujete tam mít Wi-Fi, potřebujete, ale nejste si jistí, jestli tam bude. Oni řeknou na Airbnb, bude Wi-Fi, ale ona tam nebyla. Tak jsem si říkal, mám zálohu, teďka máme všude LTEčko, levný data, bude to, jenže člověk doma má těch 5 giga a nepotřebuje víc. Ale když jedete a pracujete někde, taky potřebujete víc. A je dobrý si zjistit situaci, ve Francii jsem mi kamarád, co zrovna nomádí ve větším rozměru, poradil providera, který měl za 20 euro, to celkově vyšlo i s tou simkou a bylo k tomu tuším 60 giga dat. A já už chvátám. Důležitý vybavení, stoleček, ten musí být, kafe, iPad je tam, protože to je druhý desktop a pokud jedete s dětma, tak určitě sluchátka s aktivním odrušením, protože by to jinak nešlo. Takže takhle manželka si mě, důležitý výhled, to je samozřejmě podstatný. Když jedete s dětma, jet v létě, tak si to neumím moc představit v době prázdnin, ale to, že mají ty děti školu, tak to je dost důležitá část toho vůbec, abyste vy mohli pracovat, protože manželka s nima dělá školu a vy si sedíte pod stromem a spokojeně
si programujete a sledujete, jak dělají tu školu. Takže jenže nevýhoda je, že ty děti jsou schopny si tu školu dělat i na pláži a potom už ji mají hotovou, takže zase musí mít nějaký program. Jinak tohle je asi ta zásadní věc. Důležitá věc, komunikace s týmem. Já jsem to bral jako pokus, takže když jsem se vrátil, trošku jsem se ptal, nebo snažil jsem se i cestou některým lidem ptát, jako co se děje v kanclu, jestli to. A oni říkají, no, dost na tebe nadávají. A prosím vás, když neposílejte takovýhle fotky přes Slack, nebo neposílejte tyhle fotky s různýma požadavkama. Pokud vedete nějaký projekt, nepište, hele, máš tam bug, nebo nedělejte code review a v kombinaci s posíláním těchto fotek. Takže pokud tohle chcete posílat, tak důležité je, abyste, to jsem si říkal, že upgrade by bylo opravdu každý den, jednou za dva dny dělat ve stejnou dobu a volat si, prostě být v kontaktu, protože to by mohlo pomoct. No jinak samozřejmě, když už jste na Korsice, tak nechcete tam prostě jenom pracovat. V určitou chvíli, my jsme potom jeli trošku víc na divoko, tak člověk jako sice žije prací, ale když už prostě jste s těma dětma, tak prostě nechcete pracovat pořád, proto neděláte v tomhle věku ve startupu a když máte tu možnost říct, hele, tak už jsem na dovolený, tak jsem na dovolený. Takže potom jsme přešli z režimu, že děláme z baráku a já můžu pracovat, do režimu, že jsme bydleli v kempu, a což bylo parádní, ale ta Wi-Fi tam nebyla a to, co jsem si koupil do simku, tak LTEčko tam taky nebylo. Takže jsem tam pak seděl v garáži na parkovišti, snažil jsem se něco a pak jsem to zdal. Říkal, teď to nemá smysl. No a děti samozřejmě se můžou učit kdekoliv, to je prostě... No, důležitá věc, byli jsme tam autem, neletěli jsme letadlem a auto je dobrý v tom, že my jsme tam na cestu takový jako hack, na gumě jsme tam měli předělaný iPad a když ona ta cesta je dlouhá, jeli jsme 14 hodin asi, a oni nebudou koukat z okna, že jo. Takže jsme jim tam dali nějaký filmy a tohle už je, když Bětka dočetla Harryho Pottera, tak si celá jako ta osazenstvo mohlo pustit ten díl Harryho Pottera, co dočetla, takže i v kempu byl chviličku klid. No a rychlá inspirace teď od Jindry Šaršona, znáte ho možná z Tapitaps. Ten to dělá pořádně, ten teď vyrazil na 10 týdnů, vyrazil s obytňákem, s celou rodinou, taky domluvený ve škole. Děti má ve velmi stejné konstelaci, proto jsme dost často na těch akcích spolu. A tahal jsem z něho rozumy. Samozřejmě stoleček, křesílko, má novější. Upgradoval to určitě stanem. Říkal, že když je tolik dětí na jednom místě, že to nejde, že aby dělal, nemůže dělat v obytňáku, tak má malej stan, takový venkovní plážový z Decathlonu a velmi podobný setup a je spokojený. Když jsem se ptal, jestli mu klesla nějak ta produktivita, tak říkal, že ani ne, že rozhodně snížili tempo, pokud jdete na dlouho, tak prostě tam už žijete, to už není o tom, že prostě cestujete, musíte všechno vidět, jste na jednom místě třeba 5 dní. A on skutečně říkal dopoledne, každý ranní stand-up jsem zvládal vzdáleně. Říkal, že by bylo ideální být třeba jeden den v té práci, ale prostě vůbec jako ty klady, které z té cesty měl, to ubrání té produktivity jako tam nebyly. No a ta zásadní věc, vlastně tohle je příležitost, pokud máte tu možnost, tak díky tomu té svobodě v tom IT, pokud se máte v té firmě v takovou svobodu, nebo dá se to domluvit, tak je to úžasná věc v tom, že vlastně trávíte s tou rodinou daleko intenzivnější čas, který třeba během roku, ať si říkáte, jo, trávím, tak pořád to je o tom, že se setkáváte večer vždycky, oni přijdou dneska po kroužkách, po všem, tak tohle je fakt intenzivní doba, kdy jste spolu. A jako beru to tak, že za pár let na to třeba člověk bude rád vzpomínat. No a tohle je důležitá fotka na závěr. Já jsem říkal Vindrovi, hele, pošli mi ten stan, potřeboval bych ho vyfotit. On mi místo toho poslal, jako říká, romantika u jezera, ha. A tak jsem říkal, že to použiju, protože tohle je vlastně nejdůležitější prvek. Pokud chcete nomádit s dětma, tak prostě musíte mít manželku, která je schopná fungovat s těma dětma a vlastně v době, kdy vy pracujete, tak s něma dělat tu školu, zabavovat je. A což není obecně zase už tak jednoduchý, protože vy můžete mít svobodnou práci, ale ta manželka většinou tu svobodnou práci nemá. Takže daří se to, když je manželka třeba na mateřský, ale zase tam jsou malí děti a v tu chvíli se to trošku komplikuje. Takže z tohohle důvodu uznávám, že to není pro každýho, ale
považuji to jako za takový cíl nebo něco, co je dobrý si vyzkoušet a rozhodně stojí to za to. No a na závěr bych chtěl jenom vás tady poprosit takovou, jako teď jsme celý dopoledne seděli, je to taková inspirace od Milana Lempery, kdybyste prosím vás mohli se na chvilku jen tak postavit, jenom tak jako se zvednout, pořád celý, když jsme seděli, tak takhle protáhneme se a teď zkusíme takhle. Tak já vám děkuju.